Tak s technickou, pan kolega muzikant, prosím. Muzikant Piráti, já prosím do zápisu zaznamenat, že pan Vrkoč, zastupitel HPP 11, již opětovně napadl mou osobu a vyzýval mě k odchodu ze sálu, aby mi mohl něco vysvětlit. Toto obtěžování se děje již delší dobu a je to řešení policie. Rád bych upozornil, že tyto praktiky nátlaků a vyhrožování vůči mé osobě a mé rodině jsou již 30 let minulostí a nemají nic společného s demokratickou kulturou zastupitele Prahy 11. Děkuju. Do zápisu. Chci do zápisu napsat, že zapsat, že pan muzikant je lhář, to je jedna věc. A druhá věc je na vás, pane předsedající, pane Dohnale, o tom, jak jste hned ve svém úvodním slově hovořil o tom, aby se nezneužívaly technické poznámky. Pan kolega Kocourek, prosím. Já navrhuji bod, Štylel je lhář. Kolega muzikant tu nechal dát do zápisu konflikt se zastupitelem Vrkočem. A zastupitel Štylel nechal dát do zápisu, že pan muzikant je lhář, a to bez jakéhokoliv důvodnění. Nehledě na to, že nebyl účastníkem popsané situace. Považuji toto napadení demokratických principů za natolik závažné, že je třeba vykomunikovat, kdo je tím lhářem. Děkuji.